Ahoj diváci, v sobotu 6. je důležitý zápas. Budeme bojovat kvůli sobě i kvůli vám. My budeme makat na hřišti a vás potřebujeme v hřišti. Dáme do toho všechno. V sobotu vás potřebujeme všechny. Od 6 hodin, stadion u Litavky, potřebujeme vás, abyste nás přišli podpořit. Může to být poslední krok záchraně, díky moc. Tak